Thank you.
viděl tu šanci nejdřív, tu svou obrovskou šanci? Tak tu svoji šanci jsem viděl tak, že jsme udělali krásnou akci po pravé straně, dostal jsem to předložený před prázdnou bránu, viděl jsem, že golman už to stíhá zpátky do brány, jakoby chtěl jsem to trošku zvednout, trefil jsem to prostě blbě do něj a byl z toho jenom roh, no. Moje chyba, klukům se omlouvám, kdybych dal góla na 4-3, možná by ten zápas je... Ten trik, jo. Dneska k zápasu, jak jsi to viděl dneska takový, asi nevím, jestli jsi v poslední době zažil takovýhle bláznivý zápas? Asi jsem zažil bláznivý zápas, nespomínám si teda kdy, ale dneska jsme si to prohráli prvním poločasem. Ani se mi to nechce moc ten první poločas už hodnotit, něco jsme si řekli v poločase, co zafungovalo. Mám zase naopak radost z druhého poločasu, protože jsme dokázali rychle střelit dva góly a ten výkon byl úplně jiný. I ty jsi tam měl potom ještě spoustu šancí ke gólu, co chybělo k tomu, aby se nepodařilo, aby se podařilo vyrovnat? Tak šance, já jsem měl asi dvě šance ještě hlavou. Nevím, neviděl jsem přesně, jak to gólman chytil, ale asi trošku ještě líp umístěný ty střely. No. Byla tam sporná situace, ta penalta, já jsem byl daleko, jak jsi to viděl ty tam z pozice hráče. Obecně, samozřejmě, pokud je to možné se k tomu vyjádřit. To takhle. Takováhle penalta by se dala písnout při každém rohu. Asi. Jo, jasný. Trenére, máme za sebou další venkovní zápas, tentokrát jedeme s prohrou 5-2. Řekl bych skoro hororový zápas, jak jsi to prožíval na lavice? No, tak já jsem asi na lavice teď v Čáslavi takovýhle poločas, který jsme předvedli mi tady první. Asi nezažil, ani nepamatuju na to, no. Jsme si de facto během nějakých 10-15 minut rozhodli tam o osudu toho utkání, kdy jsme měli asi první šanci toho utkání, kdy Mára netušil, tam tuším na přední tyči, zakončoval těsně vedle. Pak ještě vlastně on šel de facto z poloviny za mě asi sám na bránu a volil nesmyslný řešení, že se snažil zase někde ze 40 metrů lobovat brankáře. No a prostě domácí najednou z ničeho nic nám odskočili na 2-0, no tak to jsme pak nastřelili břevno tuším ještě a jednu šanci jsme měli a najednou po dalších dvou přímočarých akcích to bylo 4 a to už jsem jako fakt nevěděl, co s tím dělat, no bohužel. Stalo se v rámci toho prvního dějství, no tak jsme prostě, my tu lavičku máme, já bych řekl, že tady máme dost vyrovnaný, máme nějakých 15 vyrovnaných hráčů, tak možná jsem to ani nezvolil první poločas asi dobře, možná to rozestavení, možná jsem to mohl udělat jiným způsobem, ale ovlivnila to červená karta minulý týden Čuchyho, který nám tam vypadl z toho středu, tak jsem zvolil tuhleto variantu a asi se ukázala v tom prvním poločase jako ne úplně dobrá, to asi můžu vzít i na sebe. Tak do druhého poločasu jsme změnili to základní rozestavení, změnili jsme i postup některých hráčů, vystřídali jsme tři lidi. A musím říct, že těch 25 minut se nám povedlo na výbornou. Úžasný. To zase jsme odehráli možná nejlepších 25 minut za tu dobu, co jsem tady u týmu, protože to můžu říct, že šance střídala šanci, že jsme, krom toho, že jsme dali dvě branky, tak jsme minimálně další tři golové šance neproměnili. A to trošku zabrnkalo na nervy domácím hráčům. Pak je potřeba říct, že pak ten úsek nějakých 10-15 minut potom už to bylo takový nahoru dolů, že taky domácí tam jednou jsme vykopávali z brankové čáry, ale na druhou stranu my tam jsme hrozili taky ze standardních situací a bylo to k tomu prostě dát na 3-4. Nakonec ve finále
asi 72. minutě, tam Veca Paše potáhl míč po straně a dalo úplně před prázdnou bránu Tomáši Mlinkovi, který prostě to zakončení, nevím, do té prázdné brány, já jsem to představoval úplně jinak. Strašně ležerní, z našeho pohledu. Za mě taky, prostě on si to nějakým způsobem obajuje teď v kabině, ale za mě taky, prostě podle mě to je to 1000% branka a mohli jsme 72. minutě jít na 3-4 a to by se tady mohli dít ještě věci. I přes tu bídu bych řekl, že tohle byl možná zlomový okamžik zápasu. A už bych ho našel v tom prvním poločase, když prostě si necháme odejít soupeře naši. Jasný, ale v tuhle chvíli... V finále při všem tomu jsme se mohli ještě dostat do utkání úplně neskutečným způsobem a věřím tomu, že potom by byly síly na to prostě, ať už i ty psychický, tak ty fyzický, na to prostě ještě minimálně zremizovat. To jsme nedali, no a za 3 minuty na to domácí kopali roh, no a jak to bývá zvykem, prostě my když hrajeme zápasy venku, tak si tam rozhodčí vždycky najde nějaký souboj, po kterém nám odpíská penaltu. No a tak to byl další zlomový okamžik v tom utkání, už asi čtvrtý, takže tím to rozhod, nechal domácí skočit na 5-2 a my v těch posledních 15 minutách, zase nechci říct, my jsme ty zbraně nesložili, jako pokračovali jsme to v nějakém tom, řekl bych, i sympatickém výkonu za mě, bylo tam několik jako zajímavých situací, tam domácí branka 3 gólovky. Třikrát tam vlastně Karel Hejny měl šanci, domácí golmany vlastně podržel vlastně i při střele Michala Krále, tuším tam na zadní tyč, takže my jsme ještě další branky mohli dát, no. Nedali jsme, no. Říkám, za mě je takový dorostenecký fotbal, takový jako bezstarostnej. Najednou ze 4-0 asi nic neděláme, jsme schopni z toho de facto skoro udělat remízu a pak teda na ten závěr rozhodne tady ta penalta, no. Takže tak, no, jedeme dál, jako. Nevím, 5 branek je strašně moc. No, já už jsem to říkal v tom poločase, že prostě tohle to už je skoro i na pokuty, protože nebo ne na pokuty. Takhle to jsem tam neříkal. Mě strašně mrzelo to znevážení toho jména toho klubu, prostě že nemůžeme tady prostě připustit to, aby jsme v Kosmonosech prostě prodávali 4-0 po první poločase. Stalo se, hodíme to za hlavu, připravíme se na další těžký zápas příští týden doma, čeká nás náchod, no přijdu ještě těžší soupeři, já jsem to klukům říkal, že prostě lehčí, to se nechci doknout domácí, mají se sebou sérii 3 vítězství, ale když se podívám na to, jaký soupeři jsou před náma, tak prostě z takové zápasy my potřebujeme dolovat body a ne se nechávat de facto rozhodnout utkání během prvních 45 minut, no tak teď se připravíme na náchod, budeme potřebovat nebo budeme chtít doma za 3 body zase zvítězit, máme zatím taky dobrou sérii doma, 2 vítězství, 6 bodů, budeme chtít v tom pokračovat a aby jsme se dostali zase do té vrchní poloviny tabulky, chceme rád do 8. místa, tak věřím tomu, že se nám to podaří. Je to neděle už ale od? Neděle, ta změna je to o půl hodiny posunuté od 15 hodin. O 3? Ano, o 3. Tak, to je důležité upozornění. Tak jo, díky moc, ať se příště daří. Děkuju.